jako nějaká testovací dráha pro offroady. Co to je? No prostě tam jezdili, tam z toho vršku přece jak se nepozuběli, tak tam vyježděli těmi čtyřkolkama, ty vole. A teď vidíme obrovské jezero ze schoda, kterého jsme byli dole. Není tam moc vodič? Ty vole, bych tam nemusel. Děláme dneska party start. Hej, dneska bych dělal party start. Ticho. Video. Tak úžasné video. No? Cože? Hej, to jsou moje. A jo, tak jsem si vzal včera tvoje rytmy. Ahoj kamero! Ahoj kamero!